Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu Delfíni na vlnách, ve kterém si povídáme o informacích ze světa dat a datové analytiky. Já jsem Jakub Holubec ze společnosti Dolphin Consulting a mým dnešním hostem je Michal Machata, taktéž z Delfínu. Ahoj Michale. Ahoj Jakube. A dnešním tématem bude synchronizace dat mezi systémy ve firmě. A s povídáním asi začnu já, abych uvedl, jak vlastně tady tohleto téma se dostalo na stůl, protože to téma bylo původně naše interní. My máme jako, podle mě každá firma, poměrně dost systémů informačních. Je zajímavé docela, jak i relativně malá firma, jako jsme my. Protože nás teď je kolem 80, tak kolik těch informačních systémů máme? Pamatuješ si, kolik máme různých systémů? Tak já bych to řekl, že to jsou desítky, že se pohybujeme do 200 aplikací nebo softwarů, které jsou jakoby takový ty větší. V některých máme úplně nič věci, že jo? Ale takových těch systémů, ve kterých máme opravdu data, která jsou důležitá pro rozhodování, tak si myslím, že tam máme takových nějakých 8, 10. Něco je to tak, takové. No, do těch 10 těch hlavních, z kterých děláme plánování a řídíme firmu. Ten původní požadavek, který jsme řešili, spočíval v tom, že jsme měli nějaká data v účetnictví a my jsme je potřebovali reportovat a analyzovat, ale obohacené o nějaké další informace. Že jo? A to obohacení musel udělat člověk. A to si myslím, že je zase velmi podobné use case, který je u strašné spousty klientů, že bylo potenciálně hrozně drahé rozšířit ten původní systém o sloupce, které jsme potřebovali. Dám konkrétní příklad. No, mám dva. Jeden je jednoduchý, druhý je o něco složitější. Ten jednoduchý spočíval v tom, že máme účtovou osnovu, a pro účely reportingu potřebujeme ty účty kategorizovat. Jo, máme nějakou jasně strukturu analytických účtů, to je sice pěkné, ale pak máme ještě různé kategorie nákladů, které jsou naše vlastní. A my sami si chceme určovat, do jaké kategorie padne který náklad, tak to je ta jednoduchá. A potom ta složitější, podstatně ještě, kterou máme, tak máme v tom účetnictví subjekty, se kterými spolupracujeme, dodavatele, odběratele, a kvůli ISO certifikaci je potřebujeme kategorizovat na základě různých vlastností, ale potřebujeme k nim dopisovat docela dost dalších informací. Já si myslím, že ke každému tomu dodavateli nějakých 15 nebo něco takového. A ten systém, který jsme používali, se na to dost dobře customizovat nedal. A potřebovali jsme to nějakým způsobem vyřešit. No a jak jsme to vyřešili, tak to bych poprosil, abys popovídal ty, protože si to byl ty, kdo to vyřešil, tak zkus začít s nějakým úvodem. Tak jo, tak vlastně ten problém si už popsal a byly to vlastně takový ty dva nejzákladnější use casey, který nás opravdu ze začátku trápily. Ale ono jich je jako mnohem víc a já postupně, jak budu říkat to, co náš systém umí, tak vlastně si budeme říkat jako i ty funkcionality a vlastně další use casey a problémy, které řešíme. Tak první věc, co jsi říkal, bylo vlastně jakoby obohacování dat. Jak jsme to dělali dřív? Dřív jsme to prostě dělali buď přímo v databázi manuálně, to znamená, měli jsme klasický datový sklad a měli jsme tam nějaké manuální číselníky, které byly plněné buď z Excelu, anebo přímo v databázi se zapsal nějaká dodatečná informace, třeba ta kategorie účtu. To samozřejmě není vůbec sexy a je to strašně takový jako pracný to tímhletím způsobem dělat. Ono se to dá, ale prostě není to správné řešení. No to bylo ještě horší, že jo? My u těch dodavatelů, zvláště u těch subjektů, tak my jsme vlastně museli udržet dvojmo. My jsme je jednou měli v tom účetnictví, takhle, my ještě máme v CRMku a ještě máme v timesheety a tak, takže my je máme na řadě míst. Ale pak kvůli ISU jsme ještě museli vést někde bokem a to bylo v Excelu a v tom Excelu my jsme měli sloupce, kde se ta kategorizace dělala. No a to samozřejmě sebou neslo všechny ty problémy, které se chcely souvisí. Přesně tak. A to téma, který jsi zmínil, tak to je v podstatě unifikace. Jo, my máme několik systémů, který udržuje klienty, informace o klientech, o subjektech,
to říkáš ty, a my potřebujeme ty informace dát do nějakého stavu, tak, aby se s nimi dali pracovat. Já říkám subjekty, protože my řešíme jak klienty, tak řešíme i dodavatele v rámci tady tohohle z toho Vlastně my nehodnotíme klienty, my hodnotíme jenom dodavatele. Je to tak, ale tak berme to obecně, jo. Jako aby jsme to zjednodušili. Jo, to je jenom, aby bylo jasno v té terminologii, jo, že subjekt je za mě jakákoliv party, jakákoliv strana, se kterou spolupracujeme, a pak jsou klienti ještě. Tak. A protože ty klienty jsme měli v několika systémech, tak bylo potřeba s nimi nějakým způsobem pracovat, třeba je sjednotit a tak, aby jsme dále mohli pracovat s těmi daty, zejména s faktovými daty, tak vlastně, aby jsme je mohli spolu propojit na úrovni toho klienta, tak bylo potřeba klienty vlastně unifikovat. Takže unifikace a obohacení zatím ty dva case. Aha. Tak, co se týká obohacení, to je ten krásný use case, který si říkal. My jsme si potřebovali prostě přidat vlastní informace k těm informacím, které byly ze zdrojových systémů, ale ve zdrojových systémech na to nebyl prostředek, jak tam ty informace dát. To znamená, představme si třeba účetnictví, máme tam klienta, chceme k němu něco přidat, ale už tam na to není políčko. Tak. A jak jsem říkal, vrátím se zpátky dřív manuálně, buď do tabulky nebo do Excelu, nebylo to moc hezký, takže jsme na to potřebovali nějaký software, který by to zlepšil. No, na co jsme přišli? My jsme si vlastně koupili službu, ani ne software, ale spíš službu na správu manuálních dat. Jo? Je to vlastně správa evidencí a přes ten software jsme vlastně byli schopni si nějakým způsobem upravit ten seznam třeba těch dodavatelů nebo subjektů, případně tu účtovou osnovu, přidat si tam, jaký sloupečky jsme potřebovali a ta vlastně aplikace má front-end, na který můžeme přistupovat přes webový prohlížeč a krásně se s tím pracuje, má to ošetření přístupových práv, takže vlastně jsme schopni i jakoby dát určitým lidem, kteří na to mají oprávněný přístup do určitých evidencí, aby tam vlastně s těmi daty pracovali. Tak. Já možná byl konkrétnější, to by mohlo posluchače zajímat, že na to používáme systém Tabidu, což je vlastně low-code platforma k tomu, aby si tam člověk vyvinul prakticky jakoukoliv aplikaci. A jak si říkal, používáme to jednak pro interní evidence, správa číselníků a podobných věcí, ale máme tam i CRM-ko, máme tam správu zaměstnanců, máme tam správu náborového procesu a ohromné spousty dalších různých věcí. Tak, tohle to samo o sobě je skvělá věc, evidence se v tom udržují nádherně, je to krásný designově, ale vlastně tím, kdyby ty informace zůstaly pouze v této aplikaci nebo v té službě, tak s nimi dál nemůžeme pracovat. Tudíž jsme vlastně pomocí API získali z té aplikace té informace a zpracovali jsme je vlastně do datového skladu. Tak to byl ten první směr, to znamená, máme data, máme nějaké evidence, data, číselníky a dostaneme je k sobě. Tak, ale teď co s tím, že jo? Teď my to potřebujeme vlastně promíchat s těmi daty, které chodí z ostatních systémů a udělat z toho ty krásný čistý data, ty krásný čistý dimenze, číselníky, s kterými se dá už potom v datovém skladu a v datové analytice pracovat. Tak. A tady vstupuje náš systém, který jsme vtipně pojmenovali SynchroHub a říkáme, že to je vlastně Data Hub na steroidech, kde vlastně hlavní účel Data Hubu je vlastně získávání dat nebo ukládání dat na jednom místě a poskytování těch dat do dalších systémů. V podstatě je jedno místo, kam se ukládají data. Jo? Tak, takže ty systémy pak nekomunikují mezi sebou vzájemně, tam není ta zběsilá síť, jo? Ale třeba všechny lejou data do SynchroHubu a odtamtud si zase berou ta data do SynchroHubu. Přesně tak. Jo, a můžou to být přímo i lidé, kteří se dívají na surová data, která přicházejí z těch zdrojových systémů, případně pak systémy, které čerpají ze SynchroHubu. Třeba to používáme jako stage vrstvu pro náš datový sklad. Tak. To ještě není ale všechno, že jo. Teď na to navážu s dalším problémem, který na to navazuje, a to, jak se dostanou vlastně ta data do těch evidencí, jo. Protože kdybychom je měli vlastně
účetnictví a neměli žádný propojení, tak bychom je museli znova jakoby zadat manuálně do těch evidencí. To není super, že jo? Takže náš vlastně SynchroHub umí i to, že umí aktivně zapisovat do cílových systémů. Jo? To znamená, že on si data zpracuje nebo je přijme a potom je i aktivně umí posílat. Takže teď už se dostáváme vlastně k tomu use caseu, který si vlastně zmiňoval jako první, a to je, že nám z účetního systému přijde účtová osnova. Jo? A když se účetní rozhodne, že nám tam přidá nějaký nový účet, nebo že začne využívat nějaký nový účet, tak vlastně my bychom manuálně museli do těch evidencí účtů ten účet přidat, obsat tam všechny informace, ideálně správně, tak jak to je v tom zdrojovém systému, a poslat je zpátky obohacený o třeba tu kategorii toho účtu. Tohle my dělat nemusíme, protože SynchroHub pozná, že ta informace v té evidenci není, vyhodnotí situaci a pošle té aplikaci vlastně tu informaci, to znamená uloží ji tam. V té aplikaci pak jsou nějaký makra, který označí ten nový řádek neobohacený nějakou barvičkou, začne to tam svítit a odpovědná osoba tam ty informace musí dopsat. Jakmile se změní ta informace, dopíše, tak zase ten systém si ty informace schrábne zpátky do SynchroHubu a ty informace doplní. Tak. No a teďkon zajímavá věc. Co když máme těch systémů víc a každý z těch systémů má tu informaci jinou? Tudíž musíme ty informace nějakým způsobem spolu jako zamíchat a vybrat z nich ty správné informace. Jak to udělat? Musíme nastavit nějaké priority. Jo. Základní priorita je na úrovni třeba systému. Víme, že máme CRM-ko, to je pro nás jako prioritní systém, který nám dodává klienty, a cokoliv z jiného systému, co přijde, tak to CRM-ko vlastně přebije. Jo. Takže ta informace v CRM-ku je vlastně ten hlavní rekord, ten hlavní záznam, který přebíjí těmi informacemi všechny. No ale tohle to není úplně ideální, že jo? Protože my potřebujeme třeba z naší evidence tam dodat nějaká data a manuálně to jako přebít ještě to CRM-ko. Tak to je jenom příklad, jo? Ale pojďme ho dořešit. Takže my jsme vlastně udělali to, že prioritizujeme jednotlivý sloupce. To znamená i jednotlivé informace, nastavíme priority pro různý systémy a pak vlastně pro jeden ten záznam přijdou informace z více systémů a my sprioritizujeme, jaká informace z jakého systému se potom ve finále jakoby do toho posledního, do té jakoby approved informace vlastně vloží. Jo? Takže třeba číslo účtu se skládá z účetního deníku, z účetního systému, který máme zmigrovaný jako poslední, z našich 6, který už jsme měli v průběhu 3 let, že jo? A kategorie účtu se přichází z Tabidu. Jo? Takže nějaká vlastně unifikace rekordů z různých systémů, ale dokážeme to prioritizovat na úrovni až jednotlivých informací, jednotlivých sloupců. Ten proces toho je řízený metadatově, nebo je to dělaný ve skriptech, nebo jakým způsobem to? Ano, je to řízeno metadatově. V podstatě pro každou tabulku máme na každý systém, na každý sloupec nastaveny priority. Pokud není, tak samozřejmě se bere ten vyšší, to znamená, pokud bychom to chtěli nastavit pouze na úrovni systému, tak se bere ta informace z úrovně systému. Pokud máme přímo na sloupec, tak ten přebíjí samozřejmě tu úroveň toho systému. Pokud nemáme nic, tak kdo dřív přijde, ten dřív mele. Asi tak, jako to je postaveno. Zajímavý use case, který zná každá firma pro tohleto, tak jsou právě ty parties, což jsou ty, jak tomu říkáš? Klienti. Subjekty, tak, to je přesně to slovo, který hledám. Takže unifikace subjektů, na to funguje úplně perfektně. Ještě si tam řešil jednu věc a o té vím velmi dobře já, protože mě hrozně prudí, a to, že mi chodí maily, že mám doplnit nějaké informace.
Tak, my samozřejmě tuto skvělou funkcionalitu, a já se ještě pak dostanu k dalším use caseům, který jsme ještě nezmiňovali, ale když už si to zmínil, tak proč to neříct? My samozřejmě doplňujeme náš skvělý SynchroHub o další funkcionality. A jedna z těch funkcionalit je možnost nějakých automatizovaných notifikací. Funguje to velmi jednoduše, napíše se pravidlo si můžete představit jako SQL dotaz a pokud to pravidlo je vyhodnoceno kladně, to znamená vrátí nějaký výstup, tak se pošle osobě, která je v tom výstupu daná jako příjemce té zprávy, tak mu pošle zprávu. Takže my vlastně máme nastavenou notifikaci na třeba nevyplněné kategorie, nevyplněné sazby u našich konzultantů. Na tomhle principu pracuje vlastně i notifikace nevyplněných timesheetů pro jednotlivý naše konzultanty nebo zaměstnance. Takže je to už jenom o tom si napsat správný pravidlo a správně to využít. Nevyplněné plány. To si myslím, že by mohlo hodně zajímat, protože planningový proces záleží na tom, jestli tam lidi vloží plány nebo nevloží ve finále. A už jenom to, že je pak nějaký systém každý den upozorňuje, že tam ty plány nemají vložený, tak to člověka donutí to udělat. Ještě na tom kouzelný, že to vlastně pracuje s daty. To znamená, může to rovnou poslat nejenom tu prodící informaci nebo ten rozkaz, zadej si tam timesheety, ale může mu to i říct třeba informaci, že má vyplněno na 80%. Jo? Vlastně to, co si tam napíšu ve formě selectu, takovou informaci jsem schopen tomu koncovému uživateli poslat. Takže nejenom přiřaď účet správné kategorii, ale že tam napíše konkrétní účet, který v žádné kategorii není a potom tam hodí odkaz na to přiřazení. Jo? Ano, přesně tak. Dobře. Tak říkal jsi další funkcionality. Jo. A teď tady budu třeba konkrétní, z čeho jsme vycházeli my. Kdo používá účetnictví Pohoda, tak ví, že tam každý účetní rok je vlastně samostatná databáze. A strašně špatně se s tím pracuje. Jo? Některé tabulky fungují tak, že při vytvoření nového účetního roku vlastně pokračují v těch datech, to znamená, ty data se dají jednoduše slít do jedné tabulky jako inkrement. Některé se opakují, to znamená, ideálně vezmeme data z posledního jakoby účetní databáze, protože obsahuje ta stará data z předchozích let plus ta nová, že jo? Takže to jsou ty jednodušší use casey. No a pak jsou tam věci, kde se třeba nějaká faktura se nachází i v starém účetnictví, i v novém. Jo? A tady je potřeba vlastně udělat nějakou kontrolu a vybrat tu fakturu pouze jednou. Jo? A my tam máme na všechny tyhle ty 3 use casey, které jsem teď říkal, tam máme nějaká jako šablony, které vlastně dokážou ty data sloučit potom do jedné tabulky a líp se s tím koncovým uživateli pracuje. Takže jako systém pro řízení nějaké základní datové kvality, jo? Jako deduplikace. Ano, dalo by se to tak říct. Jo. V podstatě není to ještě jako datová kvalita, spíše je to pravidlo deduplikace rekordů z různých systémů. Takže jedna z oblastí, které řeší datová kvalita, ne všechno. Ale... Datovou kvalitu dobře zmiňuješ, protože my samozřejmě nějakou datovou kvalitu tam máme zabudovanou. Před vlastně těmi pravidly, které se aplikují, to znamená unifikace, synchronizace, to říkáme vlastně té unionizaci těch záznamů, jo, tak máme ještě krabičku, která dělá datovou kvalitu. To jsou opět jednoduše napsaná pravidla SQL dotazy, které vyhodnocují true, false a pokud vyhodnotí to pravidlo jako true, tak vlastně označí ten záznam jako, že je chybný, špatný a on se dál nespracuje. Jo? Typicky tam máme na všechny tabulky nastavenou podle třeba primárního klíče zdrojové tabulky duplicity. Jo? Takže pokud ten systém je špatně napsaný, nebo to je systém, který poskytuje data v JSONu, jo? Tak si vlastně předtím, než je zpracujeme, tak si zkontrolujeme, jestli tam ten záznam nemáme víckrát, aby nám to potom nedělalo neplechu a vlastně tyhle ty záznamy jako vyhodnotím, že jsou chybný. Jo? A těch pravidel se tam dá napsat
milion. Jo? To znamená, před každým zpracováním toho konkrétního use caseu se vlastně spustí zpracování datové kvality, ta projde všechno, co má, vyznačí špatný řádky a jede dál. Na jakých technologiích, je to všechno z těch use caseů, nebo ještě máš nějaké další? Já bych se pak už trošku pustil na to, jak je to řešený po technické stránce, tak jestli ještě něco napadne. Ještě poslední use case, my jsme říkali, zase, aby jsme se ještě vrhli trošičku na tu cílovou, na tu cílovou stranu. Jo? Tak hub je to protože to vlastně sdružuje informace a jak jsme říkali, čerpá z toho buď uživatel, analytik, nebo aplikace, anebo to aktivně někam zapisuje. A my to používáme ještě pro jednu super věc a to je aktivní záloha na Data Lake. My si vlastně nastavíme, co chceme zazálohovat. Řekněme, že kompletně celý zdrojový systém, do kterého nemáme přístup. Jo? Typicky účetnictví nám dělá cizí účetní firma, my nemáme přístup do té databáze, že jo, nemůžeme si ji vyexportovat, zazálohovat, ale chceme si ty data někam jako zazálohovat aktivně. Takže my si jako cíl vezmeme Data Lake a nastavíme, že všechny tabulky, které přicházejí z toho systému, se nám denně, nebo týdně, nebo měsíčně, nebo ročně zálohují na Data Lake. Tím si vlastně uděláme jako kompletní zálohu třeba celého systému, případně zálohu těch sesynchronizovaných dat. Jo? Neděláme zálohu všeho, vždycky to volíme tak nějak jako logicky. Data, které se nemění, tak zazálohujeme jednou a pak už je nezálohujeme. Data, které se mění denně, tak zálohujeme denně. Dobře. Tak pojďme mrknout na to technické řešení. Na čem to běží, jak je to celé postavené? Tak teď aktuálně to máme postavený nad Azurem, Microsoft Azure. Databáze nebo to gro je postavený v Azure SQL databázi, orchestraci a data ingestion a posílání dat uděláme pomocí Azure Data Factory. Jo? Pak tam máme ještě takové drobnosti, takové podpůrné věci jako posílání e-mailů, tak to je přes Logic Appku. Měli jsme tam dokonce kdysi dávno jako aktivní sledování změn v Excelovém souboru na SharePointu, tak na to byla zase nějaká Logic Appka a nějaké jako další služby, kterých se snažíme jako vyskočit a ty věci nedělat. A co se zdrojů dat týče, odkud tam tečou data, je to jak z relačních databází, tak se tam natahují data pomocí API, ještě případně něco dalšího? Je to tak, máme relační databáze, máme tam APIčka, máme tam, teďkom přemýšlím, kolik služeb taháme. Teď i z Abry se nám tam tahají do Synchrohubu data pomocí API? Taky pomocí API. Jo, vlastně ten poslední účetní systém, který máme, je Abra a tam opravdu se komunikuje přes API, takže tohle Tabidu je přes API. V podstatě pokud to má... databáze. Ta je databáze, starý účetní systémy jsou databáze, co tam ještě máme. Nějaké flat filey nám tam používáme? Dřív jsme používali, teď jsme je vlastně nahradili jsme je tím Tabidu, tím evidenčním systémem. A máme tam ještě planningový systém, to znamená na plánování, to je Acteris, že jo? A pod tím je Azure SQL databáze. A pod tím je Azure SQL databáze, takže zase relační databáze. Tečou nám teď nějaká data přímo do datového skladu, nebo tohle použijeme už vlastně jako takovou stage pro datový sklad a ten už máme napíchlou jenom na ten Synchrohub? Používáme to teď jako stage pro datový sklad, to znamená, nezapisujeme aktivně do datového skladu, do další jakoby stage. Jo, využíváme toho, že ty data už máme v surovém stavu někde uložený, to je ten Synchrohub, a čteme je aktivně z datového skladu, ale vlastně už zpracováváme data přímo do té cílové vrstvy. Kam to chceš posunout ještě? Jaké jsou teď aktuální vývojové plány? Tak ty jsi zmiňoval SQL, že to je všude, tak kdy to bude celý v Pythonu? Až na to dáš prostředky. Takhle, ta technologie víceméně není důležitá. Jo? Nechci říct, že celá ta myšlenka je dost jako primitivní, jako není. Docela nám dalo zabrat, než jsme vymysleli tu logiku, jak to má správně fungovat. Aby to fungovalo, ale myslím si, že se to dá převízt do čehokoliv.
Jo, ať už jsou to prostě jiný relační databáze, do Databricsu, i do Pythonu by to šlo ve své podstatě. Takže záleží na tom, kdo si co bude přát. Jsme schopní to nějakým způsobem převíst do jakéhokoliv řešení. Takže ještě je to vlastně otevřený kód, který se dá kdykoliv přepsat. Takže kdybychom to teď někomu poskytli, kdyby o to měl někdo zájem, tak ten to může vzít, může si to upravit podle svýho a vlastně si to rozvíjet úplně svým vlastním směrem. Přesně tak. No a ptal jsi se, kam to chceme posunout dál, tak my tam máme pár věcí, na které samozřejmě je potřeba trošičku víc času. Máme je jako udělaný v roadmapě a čemu se chceme teď věnovat trošičku víc, je zlepšení datové kvality. Jo. My tam máme takovou jako základní datovou kvalitu, základní pravidla. V podstatě to je udělané teď tak, že to umí ty záznamy označit. Jo, ty špatný záznamy. A musí tam být nějaký ruční vstup, buď oprava na zdrojovém systému, nebo nějaký zásah přímo v databáze, ale to je jako opravdu jenom v nejhorších případech. Ale kam to chceme posunout dál, je nastavit tam vlastně nějaký jako složitější vyhodnocení datové kvality, kde nám třeba ty špatný záznamy budou se ukládat do speciální tabulky, kde budeme moct nějakým způsobem obhospodařovat, nebo budeme moct říct, že když tam dojde k nějaký jakoby opravdu zásadní datový nekvalitě, tak celý zpracování zastavíme a tak. Takže to je jakoby posun směrem k datové kvalitě. Takže do toho závisí ten celý proces. Jo? Takže nejenom, aby se sami opravovali nějaká data, která opravy jdou, ale aby se do toho zapojil případně člověk, když se vyhodnotí, že nějaký záznam špatně, tak aby to někdo dostal k opravě. Dostal by e-mail, hele, běž tady opravit a tak dále. Přesně tak. Trošičku to souvisí jako s data governance, to znamená, my řekneme, který zdroj má jakýho ownera, nebo přímo i vlastně v rámci jednoho zdroje můžeme říct i konkrétní data, konkrétní tabulky, jejich odpovědná osoba a budeme vlastně po vyhodnocení té datové kvality posílat notifikace, aby si data buď opravil, anebo nějakým způsobem řekl, je to v pořádku, není to dobře, nespracovává. Tak asi nějak tak. No. A kdybys teď dostal neomezený budget na to, kam to posunou dále, tak kromě ty datové kvality bys to šoupil jakým směrem? Poslední otázka. No, my máme trošičku za lubem, protože teď to víceméně funguje tak, že metadata jsou spravovaný skriptama. Jo, to znamená, že když tam zadáváme nový metadata, tak vlastně se udělá nějaký balík metadat, který se nahrajou do databáze. Co chceme my? Chceme tomu dát nějaký front-end, aby to opravdu vypadalo jako trošičku aplikace. No ale aby jsme nemuseli ten frontend vyvíjet, tak na to využijeme Tabidu jakožto vlastně náš systém na správu evidencí a vlastně všechny data, nebo taková je myšlenka, budou cíleně spravovaná přes Tabidu, jakožto frontend a správa aplikací a metadat. Jo? Takže vlastně SynchroHub si bude svoje metadata stahovat z Tabidu. A zároveň Tabidu bude sloužit jako další zdroj a cíl pro další data. Přesně tak, takže je to takový jako trošičku ambiciozní cíl, ale já myslím, že to letos dáme. Super. Je to připravený k tomu, abychom to nasadili kdekoliv jinde? Máme sadu skriptů, který se nasadějí, sparametrizují se metadata a může to běhat. Tak jo, tak díky moc. Doufám, že jsme inspirovali naše posluchače, kam se to dá posunout, nebo dokonce se třeba najde někdo, koho to zajímá a chtěl by tady tohle řešení využít v praxi. Já ti moc děkuji za povídání a děkuji i vám, naši posluchači. Pokud vás zajímají další informace ze světa datové analytiky, určitě budeme rádi, když nás budete sledovat na sociálních sítích, hlavně LinkedInu, když budete odebírat náš newsletter, ke kterému se můžete přihlásit na webu, číst náš blog a samozřejmě dále poslouchat naše podcasty. Děkuji vám a nashledanou. Díky, naschle. Ahoj.